pohodě. Vítám u nového partu, takže doufám, že se těším. Jakože všichni jsou šťastní, ta sestra, prostě oni jsou v pohodě. Takže můžeme jíst. Segra, chceš natočit nějaký TikTok? Dobré, ráda natáčím TikToky. Tak kterou pesničku vybereme? Tu první. Ukáž. To je dobrá, tak pojď. Takže to zpívá prostě. If I... Počkej. We did a blue sky, but never to hold nobody like a big raga. We beat her through the blue sky. You were to hold nobody like a big raga. No. Ukáž. Tam už se to vydává. Tak já si jdem něco. Sophie, a můžem tvůj tablet? Dobré, děkujem.